Ahoj, já tě moc zdravím u další epizody podcastu Deník hodné holky. Tento týden na téma mysl nebo tělo a co je lepší. A já tě zdravím dneska z Bali, máme tady takové trošku polní podmínky, já mám sice mikrofon, takže doufám, že ten zvuk bude v pohodě, ale kdybyste tady náhodou slyšela kokrhání kohoutu nebo někoho, jak křičí, tak to jsou prostě podmínky tady na ostrově, je to trošku hlučněji, než co jsem zvykla, takže je možné, že se to propíše i do této epizody. Každopádně já tě moc zdravím, přeji krásný den a dnešek jsem chtěla využít k tomu, že ti vysvětlím trochu rozdíly mezi dvěma základními myšlenkovými školami v osobním rozvoji a to, jak se k tomu stavím, co třeba nějakým způsobem preferuji já a z jakého důvodu a pro jaké lidi se domnívám, že to je vhodnější. A ty dvě základní myšlenkové školy jsou vlastně, já tomu říkám jako top-down anebo bottom-up. Top-down znamená vlastně jako ze zhora dolů a je to jakoby z mysli do těla. Versus bottom-up pak je ze zdola nahoru a to je z těla do mysli. Co tím mám na mysli? Top-down, tak to jsou pro mě přístupy, jako je třeba kognitivně behaviorální terapie a neurolingvistické programování. To jsou přístupy, jejichž základní filozofie je, že ty můžeš velmi efektivně vlastně skrze změnu svých myšlenek ovlivňovat svoje emoce, svoje pocity v těle. A tyto terapie, protože třeba CBT, kognitivně behaviorální terapie, je vysloveně terapeutický přístup, tak opravdu fungují na této perspektivě, na této filozofii, že hodně se v tom mluví, hodně se vlastně přerámovávají různé myšlenky a ta idea je opravdu taková, že skrze toto přerámování to se propíše do tvého podvědomí a tobě se změní pak zcela automaticky jakoby i vlastně ten tvůj prožitek, co se týče emocí, co se týče pocitů v těle a i tvého chování. Versus přístupy ze zdola nahoru, vlastně z těla do mysli, tak ty operují s tím, že je mnohem efektivnější a rychlejší pracovat nejdříve s tělem na úrovni nervového systému, na úrovni pocitů v těle, což se pak propíše vlastně do té emoční úrovně, do té úrovně mindsetu, myšlenek a až pak vlastně nahoře je změna toho chování. Jo, takže tyto somatické přístupy, které pracují skrze tělo, jsou založené na tom, že nejdříve, ne, že by jako nebylo efektivní pracovat s myšlenkami, ale je mnohem efektivnější nejdříve vlastně pracovat s tím tělem a pak až se posunout k těm myšlenkám. A já osobně jsem zastánce primárně vlastně toho somatického přístupu, toho přístupu bottom-up, protože mně to prostě přijde jako rychlejší a efektivnější. Vidím tam prostě rychlejší výsledky, dlouhodobější výsledky a navíc už jsem zjistila, že pro některé lidi je to opravdu jako jediný takový jako fungující přístup, jo? Protože pro mě je ten přístup jako top-down, třeba ta jako vysloveně jako mluvící terapie, neurolingvistické programování, tak pro mě to za A je pomalé, a za B se domnívám, že pro určité typy lidí s určitými typy problémů, což je vlastně tematika toho emočního traumatu, zadržených emocí, uloženého stresu v těle, tak to prostě nefunguje. Jo, jako ty nevymyslíš svůj stres, ty se nepřemluvíš, že jsi v bezpečí. Jako tvoje tělo nerozumí tvým myšlenkám, tvoje tělo nemluví slovy. Slova jsou jazyk mysli. Ale tvé tělo, ve kterém žije ta stresová reakce, ve kterém žijou ty nespracované emoce, ve kterém žijou ty nepříjemné pocity ve svém těle, před kterými dost často třeba utíkáš do své mysli, tak tvé tělo rozumí jinému jazyku, než jsou slova. Tvé tělo rozumí činům v překladu, když to tak řeknu. Tvé tělo rozumí somatickým technikám. Ty tomu tělu potřebuješ ukázat, že jsi v bezpečí, aby se mohlo uvolnit, aby se začalo regulovat tvůj nervový systém, což pak automaticky sklidní tvé pocity v těle, sklidní to tvé emoce, to sklidní tvé myšlenky, tvé myšlenky se začnou zpomalovat, ta jejich nutkavost vlastně zmizí a s tím se ti otevře prostor, otevře se ti kapacita pro to,
aby si měla možnost volby, abys měla jinou možnost vlastně jednat jinak. Abys už nemusela jednat automaticky jenom na základě těch automatických vzorců, které jsou spojené třeba s tím uloženým stresem, s tu stresovou reakcí, boj, útěk, kolaps, zamrznutí, ve které prostě dlouhodobě možná jsi, ale které, jako aby si vlastně si osvojila jiné vzorce chování, které jsou asociované už vlastně s tím režimem klidu a odpočinku, ve kterém pak máš mnohem větší přístup ke své intuici, máš i mnohem větší přístup ke své racionální mysli. Jo? Ty pokud jsi ve své stresové reakci, tak je i vědecky dokázáno, že tvůj neokortex, což je sídlo té racionální logické mysli, té tvé vlastně vědomé mysli, ta jeho aktivita se snižuje nebo se prostě úplně jako sníží na minimum. To znamená, ty, když jsi ve stresové reakci, ať už akutní, anebo i chronické, když máš prostě v těle nahromaděný chronický stres nebo dlouhodobě žiješ prostě s následky nějakého emočního traumatu, tak máš mnohem menší přístup ke svému plnému vědomí, ke své logice, ke své racionalitě, vlastně k té své dospělé části tvého já, k tomu já, k té dospělé ženě uvnitř tebe. A proto já jsem prostě velký zastánce somatických přístupů. Já neříkám, že s myslí není potřeba pracovat, naopak je potřeba s ním pracovat. Já jediné, co říkám, je, že za mě je mnohem efektivnější nejdříve začít pracovat s tělem, začít regulovat svůj nervový systém a pak uvidíš, s čím vlastně jako pracuješ. Pak se ti teprve jako zobrazí, to tělo začne mít příležitost ti zobrazovat, co si ve skutečnosti potřebuješ vyřešit. Ať už je to emočně, nebo myšlenkově, co se týče buď jako myšlenek, anebo i už jako podvědomých přesvědčení, co jsou v podstatě ve zkratce jenom stále opakující se myšlenky, kterým jsem mezi tím začala věřit, protože si je dostatečně často opakovala. A s tím se pak dá mnohem lépe pracovat. A způsob, jakým s tím pracuji já, je opět skrze tělo. Jo, jako pokud se mnou budeš pracovat v rámci nějakého programu nebo i individuální spolupráce, tak i práce s mindsetem je u mě skrze prožitky v těle. To znamená, já i potřebuju vlastně, aby si svoje tělo cítila. To znamená, to bude první krok, na kterém budeme pracovat. Jo, protože já dost často, co vidím, tak jsou lidi, kteří s těmi technikami jako top-down, jako je třeba ta kognitivně behaviorální terapie, NLP, různé afirmace, různé vizualizace, tak s tím jako můžeš udělat nějakou změnu, ale dost lidí tam pak jako narazí na ty limity. A zároveň jsou lidi, kteří s tím mají úžasné jako výsledky a úžasné úspěchy. Jo, pokud ti tyto techniky vyhovují, tak super, pokračuj v tom, skvělý. Ve chvíli, kdy ti to přestane fungovat, když narazíš na nějaký strop, tak se vrátí zpátky ke mně a podíváme se na ten druhý přístup. Jo, protože tam jako vidím často, že prostě ty lidi opravdu narazí na strop těch možností, které tento přístup ze zhora dolů vlastně má. Protože v určitou chvíli tam prostě musí začít integrovat to tělo. Pokud ty zůstaneš pouze ve své hlavě, tak dosáhneš jenom malé části svého plného potenciálu. V nějaký moment se na své cestě musíš začít vracet do svého těla. A k tomu tě donutí buď to, že opravdu narazíš prostě na nějaký limit toho, co teď umíš, toho, co ti doteď fungovalo a přestane ti to fungovat, anebo narazíš prostě na ty hlubší problémy, které pramení opravdu z těch hluboko uložených vzorců, které kolem sebe mají jako nabalené ty velmi nepříjemné pocity v těle, ty velmi nepříjemné emoce, ty velmi intenzivní stresové reakce, které se ti prostě nedaří přemluvit. Ve chvíli, kdy začneš narážet na tohle ve svém osobním rozvoji, tak je na čase začít pracovat skrze tělo, což je přesně to, co dělám já. Takže to je, si myslím, vše, co jsem dneska chtěla říct. Ještě jsem chtěla říct jednu poslední věc. Jo, je tam, jako pro které lidi je vhodné co. Jak už jsem říkala, tak z mého pohledu tam je určitě aspekt toho, že ty přístupy jako ze zhora dolů pro mě mají prostě nějaké přirozené limity. A zároveň, pokud už tušíš, že v sobě máš prostě hodně uloženého stresu,
emoční trauma, tak tam jako se domnívám, že je vhodnější začít skrze to tělo, protože jinak ti to buď nebude fungovat, nebo to bude trvat moc dlouho. A zároveň bych ještě chtěla říct, že je potřeba vzít v potaz i lidskou individualitu. O tom jsem zrovna dneska měla zajímavý rozhovor s mojí kamarádkou tady, která se věnuje socionice, typologii osobnosti, a ona mi přesně vysvětlovala, hele, někteří lidi, například ty, já, hodně fungují skrze tělo. A jsou lidi, kteří jako přirozeně, ne na základě traumatu, ale přirozeně fungují více jako skrze intuici, skrze ty horní čakry, skrze jejich hlavu. A to je prostě jako nějaká přirozená inklinace, kterou my můžeme mít. A očividně těmto lidem vlastně ty přístupy skrze mysl budou fungovat více než třeba mě. Jo, a to je naprosto v pořádku, je to přirozené. Já bych to za sebe viděla tak, že dokud ti něco funguje, super, dělej to dál. Ve chvíli, kdy ti to přestane fungovat, tak se začne pídit po nějakých třeba jiných přístupech, které si doteď neskoušela. No a na konec už pro tebe mám jenom pozvánku do mého programu Stresovzdorná, který teď vlastně budu znovu otvírat 31.12., což je za pár dní, a kde tě naučím pracovat se svým tělem, se svým nervovým systémem, zároveň jak pracovat se svým životním stylem, abys vlastně podpořila své tělo v náročnějších životních období, což nepochybně ten osobní rozvoj je, ta životní transformace je, to zotavení se z toho chronického stresu je, a zároveň tě tam vlastně naučím, jak to kombinovat i s tou prací s mindsetem. Jako skrze to tělo. Práce pořád s myšlenkami, ale skrze tělo. Takže chtěla bych tě do tohoto programu pozvat, dám odkaz pod tuto epizodu a dnes bych to jinak už chtěla uzavřít. Moc ti děkuji za pozornost a pokud máš nějaké dotazy k tomuto nebo tam máš nějaké vhledy, co jsi si uvědomila během této epizody, tak budu moc ráda, když mi to napíšeš do komentáře. Budu se na tebe moc těšit příště. Tak jo, měj se.